Plánek si udělejte. Plánek na tu stavbu. Ale jak to pomenujeme? Kuchyň? Pokojíček. Ale jak to spojení se stavem? A teď děláme pěknou kytku. Tak jak to máte? Kubíku, tady budete mít víc místa. Tady budete mít víc místa. Odneste podložku a puste se do stavby. Nakreslit takový plánek Kubíku, aby tomu rozuměla i Kristýnka, víš? Barborko, sem pojď se stavět. Barborko. Já koupi stavět to auto. Cikla tohle, zase cikla tohle, pak je zase tohle. Stavíte Aneško? Ještě dvakrát. To bylo to. Je to?
Dělám tady na chodbu, jak se počkej. Já nechci tam jo, a kde se žereš ty puslíky? Ne, ne. A kde se žereš ty puslíky? Ne, ne. Jsme si tam plánek ještě nedodělali. Viku, tak otočte na druhou stranu, tam máte dodělaný plánek, který mu rozumí i Kristýnka. Tomu tvému plánku Kristýnka nerozumí. Tak, tam máte doděláno. Ne. Kristýnko, Kubík říká už stačí. Kubík říká už stačí. Šimone, máte tam dost kostek, kde to teď vystavíte, co tam máte? Tady to bude pořád. A další.